Ahoj, vítejte pod víkem. Dneska si rozbalíme hru Zlatá rybka, kterou vydává Pygmalino. Ahoj, přesně tak. Dnes nás čeká dětská hra Zlatá rybka od Granny v češtině díky Pygmalinu. Autorkou této hry je Eva Falkovská, která vytvořila také hry Duha a Zajíc v pytli. Zlatá rybka je určená pro 2 až 4 hráče s doporučeným věkem 3 až 5 let. A herní doba by nám měla zabrat nějakých 15 minutek. Takže dětská hra, co je docela rychlá. No a o co v této hře půjde? Budeme se snažit nechat si splnit od zlaté rybky 3 přání. Kterému z hráčů se to podaří jako prvnímu, ten vyhraje hru. Navíc má hra i ekologický přesah, protože budeme zároveň jezero, v kterém zlatá rybka plave, i čistit od odpadků, a takové odpadky, když následně zvládneme zrecyklovat do správných popelnic, můžeme je následně využít jako bonusové tahy pro naši zlatou rybku. Tak to nebudeme dál zdržovat a jdeme se podívat do krabice. No tak jdem mrknout na to, co se nám skrývá pod víkem. Vevnitř víka máme právě znázorněné 4 popelnice. Popelnice na třízený odpad. No a my toho rybníčka budeme mimo jiné právě vytahovat odpadky, které následně budeme muset správně rozstřídit. Do které popelnice, které je odpady, patří. Zároveň je to takový poučný prvek pro děti, protože popelnice mají stejné barvy jako všechny popelnice v České republice. Takže se zde naučí právě, kam patří sklo, kam papír, plast, případně komunální odpad. Takže to, co prostě nepatří do těch 3 zbylých. Takže to máme vymalované víko. No a jdeme se podívat hlouběji pod víkem. Na nás čekají pravidla. Ve 2 verzích máme tu slovenská a česká. Tak se jdeme mrknout na to, co v takových pravidlech najdeme. První, co máme tady pohádku. Následuje cíl hry. Komponenty, příprava hry, strana 5. Průběh hry, strana 6. Až 8. 8. strana, už máme konec hry. Takže to jsou pravidla. Následně tu máme takovou vsádku v krabici, která zároveň slouží jako část herního plánu. Tady vidíme jedno z políček a trasu, přes kterou se budeme pohybovat. Takže část herního plánu, kudy bude plout figurka zlaté rybky. No a pod touto vsádkou se nám ukrývá zbytek hry. Nejprve tu máme katalog Pygmalina, takže zase ukázka toho, co nám vydávají. Následně tu máme dřevěnou figurku zlaté rybky a dřevěnou šestiskenou kostku. Kostka s hodnotama 1, 2, 3, 1, 2, 3, takže hodnoty v menší půlce standardního rozsahu šestiskenných kostek. Každá hodnota je tu 2x, kostkou hráč, který na řadě háže, podle toho, jaká hodnota mu padne, o tolik polí se posouvá po herním plánu právě zlatá rybka. Na jakém poli skončí, tak podle toho máme k dispozici 1 ze 3 akcí. Tak, ty si řekneme až u herního plánu. Pod pravidly nejprve žetony přání. Žetony přání jsou takhle kulaté žetony, které znázorňují prostě různé přání, co si může tak nějaké to děťátko přát. Takže tu máme robota, raketu, dinosaura, zábavný park, domeček na stromě, kouzelnou hůlku, pejska, počítač. No a takové všelijaké přání, dokonce jednorožce, kočičku.
Tak tyhle ty žetony slouží k tomu, že v podstatě určují zadání jednotlivých hráčů. Na začátku hry si každý hráč vybere 3 tyhle ty přání, no a pak během hry se snaží právě tyhle ty 3 přání od zlaté rybičky najít vyplněná a tím je splnit. Každý žeton přání, který je splněný, se otočí takhle na stranu leknínu. Ta je pro všechny stejná. Tak, teďka tady máme žetony obláčku přání, což jsou takhle tak prostě opravdu jen obláčky. Ve 4 provedeních pro až 4 hráče, takže každý hráč má vždycky 1 obláček. No a na tomto obláčku si právě schraňuje ty své 3 přání. Postupně, jak je plní, tak je pak otáčí. Jakmile někdo má obláček takovýhle, tedy se všemi 3 splněnými přáními, vyhrává hru a je konec hry. Pak tu máme žetony jezera, to jsou ty čtveraté. Tak, v jezeře můžeme najít buďto odpadky, to jsou právě ty věci, které se snažíme vytáhnout. Takhle tak máme 4 žetony, tady ještě 1 sen, závodák. No a takže v podstatě tohle jsou políčka, která když ve správnou chvíli odkryjeme, vyděláme z jezera ven, zároveň následně pak můžeme využít na onu recyklaci, což popožené zlatou rybku, protože bude mít radost, že ji čistíme, jezírko. No a kromě těchto žetonů budeme mít na herní ploše vyskládané i všechny ostatní žetony jezera, které zase v podstatě znázorňují ty naše přání, které jsme měli, které můžeme mít jako kulaté žetony. No a v případě, že ve správnou chvíli odkryjeme právě žeton, který máme i na svém obláčku, tak pak takový sen máme splněný, na obláčku daný žeton můžeme otočit a máme 1/3 úkolu splněnou a k vítězství už nám chybí jen 2/3, 1/3, nebo jsme vyhráli. Záleží na tom, kolikátý čtvereček to byl. Takže tohle z toho žetony jezera. Pak už tu máme jen prázdnou krabici, takhle tak s jezírkem. No a tohle to jezírko si na hru zase zpátky schováme. No a co tu ještě máme? Tak tady nám během vylupování kartonu odpadl ještě kus herního plánu. Takže herní plán se nám dá takhle tak okolo krabice. Šup. A tím máme kompletní herní plán, po kterém nám běhá zlatá rybka, takhle tak figurka. Máme kostku, podle toho, kolik nám kostka určí, o tolik se rybička pohne, takže může od 1 až třeba do 3. Když máme na výběr cestu buďto tečkovanou, anebo rovnou cestičkou, můžeme si vybrat, kudy chceme. No a máme tu 3 typy políček. Pokud nám rybka skončí na korunce, znamená to, že z té nabídky žetonů jezera můžeme 1 otočit veřejně, tak aby ho všichni viděli. A v případě, že je to právě žeton našeho snu, tak máme sen splněný. Pokud je to žeton odpadků, můžeme odpadky oddělat a nechat si je na následnou recyklaci. No a když to není ani jedno, tak zase žeton prostě jen vrátíme zpátky a hraje další hráč. Pak tu máme klíčovou dírku. Klíčová dírka nám říká, že se můžeme na jeden žeton podívat potají, tak aby ho nikdo jiný neviděl. Takže my si vybereme žeton jezera, který chceme, nakoukneme pod něj a ať už je to náš žeton, žeton odpadků nebo jakýkoliv jiný,
zase ho vrátíme a jen prostě víme, co na daném poli je. No a třetí typ políčka, který tu je, tak je takový vír. No a vír nám říká, že můžeme dvě políčka na jezeře prohodit. Nesmíme na ně koukat, co se pod nimi skrývá za symboly, jaké obrázky tam jsou, ale jen prostě vezmeme dva žetony a vyměníme je. No a takhle tak my pořád rybičkou jezdíme do kolečka a šlapeme po jednotlivých políčkách, plníme jejich efekty tak dlouho, dokud některý z hráčů právě nesplní všechny své sny, teda spíš dokud mu je nesplní zlatá rybka. No a to už je celá hra. My se s vámi tímto loučíme, mějte se krásně, hrajte hry, sledujte Pod Víkem a někdy příště u dalšího videa. Ahoj!